Dobrý den, mám pro vás informace z Opavy. Dozvíte se o připravované modernizaci zastávek veřejné dopravy. Řekneme vám, jak můžete vy, občané, upozornit na problémy, se kterými se setkáte v ulicích města. A nakonec promluvíme řečí zvířat, tedy spíš si budete moci poslechnout, jak ji převedl do hudební polohy klavírista Luca Gualco. Možná už letos by se mohli cestující na linkách veřejné dopravy dočkat modernizace některých zastávek. Díky elektronickým panelům se včas dozví o zpoždění autobusu či trolejbusu. Orientaci ulehčí tento systém také zrakově postiženým, a to zvukovou informací. O takzvaných inteligentních zastávkách se v Opavě mluví už několik let. Reálnějších obrysů ale začíná tento plán nabývat až nyní. Město se snaží s dodavatelskou firmou dohodnout namontování elektronických označníků zdarma, a to v rámci sankcí za již dříve opožděnou dodávku odbavovacího systému. Inteligentní zastávky se plánují tady u divadla, dále na Praskově ulici, Dolním náměstí, u Východního nádraží a u nemocnice. Dohromady by jich mělo být 7. Přínosem budou pro všechny cestující, protože cestující bude mít konkrétní přehled o tom, která linka má třeba nějaké zpoždění, zda jedou všechny spoje tak, jak jsou psány v jízdních řádech. Zcela jistě moderní zastávky uvítají starší občané a především lidé se zrakovým postižením, kterým ulehčí orientaci v jízdním řádu. Prostřednictvím vlastně takového dálkového spouštěče, takového pageru, budou mít možnost si ty informace získat verbálně. Vedení města nyní vyjednává podmínky instalace zatím 7 elektronických zastávek za 3 miliony korun. Realizace jednotlivých zastávek bude složitá, neboť každá potřebuje přípojku elektrického proudu. Navíc by stavební práce měly co nejméně omezit dopravu. Nerad bych uváděl konkrétní termíny, protože zatím jsme s firmou nejednali přímo o instalaci. To bude záležitosti horizontu, počítám, tak měsíce 6 týdnů. Termín instalace jednotlivých elektronických tabulí tedy není ještě znám. Náměstek primátora pro dopravu Josef Stiborský by uvítal, kdyby se vše podařilo ještě do konce roku. Už 2 roky se mohou občané Opavy obracet se svými podněty na telefonní linku a nově také na e-mail, který upozorní pracovníky magistrátu na nepravosti, které se dějí v ulicích města. Tato služba se jmenuje Příhod. Není nám to jedno. Roste před vaším domem černá skládka, zničil někdo lavičku v parku nebo je třeba seřezat keře a stromy? To jsou problémy, se kterými se občané města mnohdy setkají dříve, než je začnou kompetentní lidé řešit. Už 2 roky mají možnost na ně magistrát upozornit v rámci služby Není nám to jedno. V minulosti se často stávalo, že lidé nevěděli, koho mají kontaktovat, jestli mají volat na technické služby, na městskou policii, na jednotlivé odbory na magistrátu. Proto jsme se rozhodli tuto službu zavést. Během 2 let přišly stovky připomínek, nejčastěji se týkaly pořádku ve městě. Pracovníci magistrátu uvítají, když odesílatel připojí fotku inkriminovaného místa. Tak jsou věci, které se odstraní okamžitě, a to je právě ten nepořádek zmíněný, ale jsou věci jako například upadnutá dopravní značka nebo odcizená lavička, tak tam uvedeme, bude třeba opraveno druhý den, protože to se nedá spravit okamžitě. Nejvíce reakcí zaznamenají pracovníci magistrátu zejména v jarních a letních měsících. V tento čas jich týdně chodí několik desítek. Drtivá většina z nich upozorňuje na nepořádek a následky vandalství ve městě. Občas se objeví ale i dotazy, které sem nepatří. Určitě není vhodné posílat ani mailem, ani teda SMS-kou podněty týkající se řešení nějakého okamžitého stavu, což jsou například hluk před domem, hluk z nějakého restauračního zařízení a podobné věci, které se mají směřovat přímo na městskou policii. Každý odesílatel podnětu si pak může na městském webu zkontrolovat, zda město na připomínku reagovalo a zda se podařilo dát všechno do pořádku. Kvůli dlouhodobým vedrům vyjíždí do ulic Opavy 2x denně kropící vůz, aby obyvatelům města zpříjemnil horké dny. Na svlažení rozpálené dlažby je využívána filtrovaná voda z koupaliště či vodního náhonu. Na jedno kropení se spotřebuje 24 000 litrů vody.
Městskou policii povede 45-letý Pavel Šuranský. Zastupitelé vybrali tohoto bývalého velitele městské policie v Jeseníku jako nejvhodnějšího kandidáta. Strážníci byli 2 roky bez velitele poté, co byl odvolán kvůli manažerskému pochybení někdejší ředitel. Po celou dobu byl vedením pověřen jeho zástupce Zdeněk Zabloudil. Milovníci plavání se mohou těšit na rozšíření hodin pro veřejnost na krytém bazéně. Od září si mohou přijít zaplavat ve všední dny kromě pondělí od 15 hodin a ve dnech pracovního klidu už od rána. Provozovatel bazénu technické služby tak reaguje na připomínky občanů. Opavský baby box, který je instalovaný ve Slezské nemocnici, už zachránil život 3 novorozencům, kterých se jejich matky rozhodly vzdát. Naposledy to bylo v dubnu letošního roku. Baby box byl v pavilonu C Opavské Slezské nemocnice instalovaný v roce 2008. Od té doby funguje nepřetržitě. Veškerý provoz této schránky hradí nemocnice. Lékařům a zdravotním sestrám už alarm 3x oznamoval, že je uvnitř baby boxu dítě. Poprvé v roce 2010, kdy zde našli Magdalénu, o 3 roky později Jiřího a letos v dubnu Davida. Kdyby to mělo zachránit jeden lidský život, každý baby box tak má své opodstatnění. Novorozence do baby boxu odkládají ženy, které tajily svůj porod a dítěte se chtějí vzdát. Mohou to udělat anonymně. Hned poté, co se dítě ve vyhřívané schránce objeví, je zalarmován personál dětského oddělení, který spěchá na místo. Musí tam být do 5 minut. Dítě vyndáme z babyboxu s tím, že ho zevrubně vyšetříme, pokud tedy je normálně známky života, pláče, tak ho oblečeme nebo zabalíme do zavinovačky, záleží samozřejmě na povětrnostních podmínkách. Dítě okamžitě dáváme do tašky a nese se na dětskou výpku, kde už máme připravené, když už druhá sestřička, která je v podstatě ve službě, tak chystá vyhřívací lůžko. Podle ředitele nemocnice Ladislava Václavce by stejnou možnost jako baby box mohl splnit také utajovaný porod. Rodící ženě se tak může dostat kvalitní lékařské péče v nemocnici. Pokud ta žena se rozhodne pro utajený porod, je rodí úplně v jiném režimu, který je opravdu utajený, dokumentace je pečetěná, že se k tomu nedostane. I hned po porodu její odejmu to dítě, pokud ho nechce vidět, a to dítě je nabízeno už potom běžným standardem k adopci. V Opavské nemocnici zatím utajeného porodu žádná žena nevyužila. V Krnovské nemocnici, která je součástí Slezské nemocnice, už takto přivedli na svět dítě 3 rodičky. Italský klavírista a skladatel Luca Goalco vydává v Čechách knihu pro děti se zrakovým handicapem, která se jmenuje Jak mluví zvířátka. Na přiložené CDčko nahrál 14 krátkých klavírních skladeb, které přibližují dětem zvuky domácích zvířat. Klavírista a skladatel Luca Goalco pochází z italského Janova, koncertoval po celém světě, působil také v Čechách, mimo jiné i jako korepetitor ve Slezském divadle. Dodnes se sem rád vrací, a to přesto, že mu na severu Moravy chybí moře a dostatek sluníčka. Může za to velmi intenzivní spolupráce se základní školou Havlíčkova pro děti se zrakovým postižením. To je rok, že jsem tady, já jsem patron, tento škola Havlíčkova. A právě pro děti, které nemohou kvůli svému postižení vidět svět kolem sebe v jasných obrysech, složil 14 krátkých skladeb, které jim mají přiblížit některá domácí zvířata. Krátké texty k jednotlivým skladbám napsala Goalcova kolegyně ze Slezského divadla Radka Gregorová. No, je to pro všechny děti, samozřejmě, že pro všechny děti, protože všechny děti mají nějakou fantazii a tak dále, ale samozřejmě tou inspirací pro nás byly děti, které mají nějaký handicap a hlavně tedy ten handicap zrakový. Díky Goalcově klavíru si tak nevidomé děti mohou představovat, jak vypadá kráva, kočka, prase nebo třeba i krocan. Já pracuji hodně často s dětem v nemocnici. Hraju na klavír, hraju melodie pro děti a oni poslouchají. A já myslím, že zahrát krásná melodie je jako medicína pro děti. Jo? Knihu a CDčko Jak mluví zvířátka vydávají autoři ve spolupráci s nadací Světluška. Slavnostní křest se plánuje na konec září. Z Opavského expresu je to vše. Přeji vám hezké, i když poněkud horké léto.